Takže dobrý den a vítejte u našeho dalšího videa z řady unboxing videí. V tomto videu uvidíte nejslavnější střešní elektrické okno MaxFan. U nás je to asi nejprodávanější okno, dáváme ho na všechny auta s tím, že teda za mě asi v tuto chvíli není nic lepšího na trhu. Tohle okno je opravdu si myslím fakt super okno. Máme ho ve 3 možných variantách barevných. Je černé, je světle šedé a je bílé. Myslím ten horní kryt. Okno je v rozměru 40×40, jakože montážní otvor a přesah toho okna je 20 cm, ještě dozadu, to si ukážeme. To okno je super v tom, že má možnost větrat i když venku prší, což je opravdu důležité, takže přes tu kapličku dokáže nasávat vzduch vlastně spodem, může být otevřené, může být zavřené. Při tom dešti a fouká, má spoustu různých variant nastavení, prostě si to rozebereme, otevřeme si tu krabičku a mrkneme se na to. Já teda dávám na všechny auta, nebo téměř na všechny auta, tu černou verzi, protože se mi líbí, ale samozřejmě vždy je to o tom, co si vybere ten zákazník. Jo? Samotné okno se skládá z několika částí. Tak, je to vnitřní rámeček, který vlastně ten okrasný, který jde úplně ze spoda. Potom je to tenhle ten montážní rámeček. Ten jde na střechu auta a ten se vlastně instaluje přímo na střechu na ten plech, kde je vlastně výřez těch 40×40 cm. Samotné okno, jo, tady ta verze je s tím tmavě černým plastem, s tím černým. Oni tomu říkají smoke lid. Jo? Tak ukážeme si to ručně. Tak. A poslední vlastně věc, která tady je ještě, je vlastně síťka demontovatelná. To je, když vlastně tam máte třeba komáry, mouchy a potřebujete to vyčistit. Takže tohle je samotné okno, tyhle 4 části. Okno jde samozřejmě na střechu tímto směrem. Tohle je předek okna. Tady je vlastně ta možnost toho větrání a nasávání, když je to okno nainstalované na tom autě a prší, tak vlastně ten vzduch jde tudy, nasává dovnitř a nebo ho vyfukuje ven. Záleží, jak si zapnete otáčky na tom ventilátoru, protože můžete samozřejmě ten horký vzduch sát směrem ven a vyfoukávat ho ven, anebo právě naopak, když je třeba venku chladněji než vevnitř v autě, tak můžete ten chladný vzduch tahat a foukat ho do auta. A vlastně v kombinaci se zadním oknem, když si otevřete zadní okno, ať už v zadních dveřích, nebo vzadu nad postelí třeba, tak vznikne průvan v tom autě a krásně vám to auto vyvětrá. Jo, tady máme kabely na připojení s tím, že teda já ještě navíc do těch oken do všech montuju těsnící gumu kolem dokola. Dá se koupit na našem e-shopu v případě, že byste měli zájem. Je to poměrně jednoduchá montáž, stačí vlastně tyhle 2 a tady těch 5 šroubků odšroubovat, to okno vyndat ven z toho černého krytu, na tu hranu toho okna se natlačí ta těsnící guma a pak se to zase zpětně zešroubuje zpátky dohromady. Pokud to už máte namontované to okno na autě a chtěli byste to těsnění tam stejně dát, tak potom je to nejjednodušší, protože když ho máte, potom je to poměrně jednoduché, protože když to okno máte namontované na autě, tak vám to tady jistí 4 šroubky, 2 zprava a 2 zleva. Ty šroubky vyndáte ven a to okno samozřejmě takhle vyjmete z toho auta. Jo, odpojíte si ten kabel, vyjmete okno ven, na stole si to v dílně rozeberete, nadáte těsnící gumu a zase to složíte a hodíte to na střechu auta a ty 4 šroubky vrátíte zpátky. Takže montáž je velice jednoduchá a i co se týče toho těsnění. Připojovací kabely, tak jak říkám, já tahám 2,5 kabel, víc než dostačující, jinak tam není moc co vymýšlet. Dále je k tomu ještě dálkový ovladač,
a vybalíme si a instalační šroubky. Upozorňuji, že často vidím, že lidi dělají chybu právě v těch instalačních šroubcích, kde vám ukážu, jasně, někdo třeba nečte návody, ale ty šroubky jsou rozdělené, nejsou stejné a je potřeba vědět, že pro přichycení toho okna k tomu instalačnímu rámečku jsou tam prostě 4 jiné šroubky přímo s jiným rozměrem a je důležité vědět, že tyhle 4 s tou kulatou hlavičkou prostě jsou pro instalaci toho okna do toho instalačního rámečku. Potom jsou tady 4 šroubky s bílou hlavičkou a se zápustnou hlavou a ty jsou právě pro instalaci toho okrasného rámečku, abyste měli tady bílé šroubky ze spoda, takže potom to jde takhle nahoru, takže to jsou jiné 4 bílé šroubky a tady tahle ta další várka těch šroubků může a nemusí být použita pro instalaci toho instalačního rámečku na střechu auta. Tak jak jste viděli asi nedávno video od Martina Kolčaby z Nomadem.cz, kdy vysvětluje, jak ty okna mají a nemají být instalované, tak tady sice vidíte takové náznaky, kde by se ty šroubky měly nebo mohly dávat, ale ty dírky nejsou provrtané. To znamená, že ani ten samotný výrobce ty dírky tam nenavrtal a není to nezbytně nutné to okno mít šroubované. Pokud je dobře přilepené k té střeše toho auta, tak já ty okna nešroubuju, já jenom lepím. Jo? Někdo používá tmel, pokud používáte tmely, tak musíte to okno samozřejmě šroubovat. A pokud ten rámeček instalační na to auto lepíte, potom jsou tyhle šroubky se nepoužívají. Ovladač od Maxfanu je poměrně jednoduchý a má několik funkcí, zapnutí, vypnutí a vlastně zrychlení a zpomalení otáčení toho ventilátoru samotného, změnu otáček, tak jak jsem říkal, vlastně fouká dovnitř, fouká ven. A potom můžeme přidávat a ubírat teplotu, kterou požadujeme v tom autě. Proto můžeme zavřít a otevřít ten střešní poklop a nebo si zapnout automatiku. A automatika je jakoby super věc, to stejné je možné udělat přímo tady na tom okně těmito tlačítky. Když podržíte tady to tlačítko auto, tak vlastně zapne se automatická ventilace toho auta a to je právě celá ta paráda na tom okně. Nastavíte si, tady je přednastaveno 26 stupňů, jo? To znamená, když podržím tohle tlačítko, rozsvítí se mi tady zelená ikonka a zelené světýlko a to okno je nastaveno, aby udržovalo v tom autě 26 stupňů Celsia. Ve chvíli, kdy vlastně venku začne svítit slunce, vevnitř se zvedne teplota, ten Maxfan se sám otevře, pustí se a začne větrat to auto. Proto je dobré mít vždycky zadní okno třeba otevřené na mikroventilaci, anebo na případně aspoň ventilaci. Jo? Vznikne průvon v autě a ten Maxfan to auto vyvětrá. A bude ho větrat tak dlouho, dokud ta teplota prostě se nepřiblíží zpátky k těm 26 stupňům, nebo případně, když si změníme to nastavení na jinou teplotu na ovladač. Jakmile se začne přibližovat ta teplota zpátky k 26 stupňům, ten Maxfan začne zpomalovat a bude větrat tak dlouho, dokud se ta teplota nedocílí těch 26 stupňů v autě a potom se vypne a zavře se. A ten cyklus se bude opakovat neustále dokola, dokud bude ta automatika zapnutá. Pokud se nastaví na ovladači jiná teplota, tak pořád ten princip je stejný, jenom bude hlídat jinou teplotu v autě. Je to speciálně super v tom, když máte v autě třeba pejska, nemůžete ho vzít zrovna sebou, tak zapnete vlastně tu ventilaci, otevřete druhé okno a to okno bude neustále větrat to auto a bude se snažit vyvětrat to auto. A čím větší teplota v tom autě bude, tím vyšší rychlost ten Maxfan vlastně zapne na tom ventilátoru, aby opravdu to proudění vzduchu zajistil co největší, tu ventilaci a na tu nejvyšší rychlost to jako fouká fakt hodně. Jo? Tak, to je za mě v tuto chvíli všechno. Děkuji, že jste sledovali tohleto kratičké video. Pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odběr, klidně sdílejte, pokud máte nějaký komentář nebo vás něco zajímá, pište do komentářů, já vám odepíšu a uvidíme se u příštího videa. Naschledanou.